Měsíc červenec 2016 přinesl ve východu České metropoli řadu zajímavých událostí. Například novou alternativu opalování a relaxu nabízí hradečanům nově otevřená venkovní sluná loučka u plaveckého bazénu. Svým způsobem unikátní opalovací a relaxační zóna pod širým nebem vyrostla v Hradci Králové mezi Šimkovými sady a plaveckým bazénem. Investorem stavby je město Hradec Králové za přispění evropských dotací. Desítky malých i velkých návštěvníků zavítají denně k oborám v hradeckých městských lesích, kde jsou k vidění divoká prasata, daňci nebo třeba muflon. Nádherná podívaná v hradeckých lesích je ještě atraktivnější, protože tady na vlastní oči můžete sledovat i jejich mláďata. V Hradci Králové běží v plném proudu festival Sečmo Open Air. Určen je milovníkům jazzové a swingové hudby. Na letní scéně před Klicperovým divadlem se v průběhu léta vystřídá 25 kapel a muzikantů. Festival končí až na začátku září. Příznivci terénního triatlonu dorazili během poslední červencové neděle do areálu Běřička, kde se opět po roce konala akce s názvem Hradecký terénní triatlon. Náročná sportovní disciplína neodradila velké, ale ani ty nejmenší borce. Plavání jízda na kole i běh přilákal do tohoto koutu Hradce Králové desítky triatlonistů.